Když jsem zakládala s mužem první biohackerský projekt v České republice Code of Life, tak jsem netušila, kam mě tato cesta dovede. Cesta byla trnitá, plná pádů a emocí, ale dovedla mě do bodu, kdy jsem si hluboce uvědomila, že mi tato cesta obecného biohackingu vlastně nevyhovuje, ba dokonce mi i zdravotně ubližuje, což je přesný opak toho, proč jsem začala dělat biohacking. Code of Life jsem spolu založila s klukama z Brain VR, Vojtou a Krištofem, s Liborem Matušem, s Danielem Kosecem a Honzou Charvátem. Toto propojení mnoho lidí vlastně netuší a proto ho tady zmiňuji. Synergie byla na začátku perfektní. Nicméně v týmu jsem byla jediná žena a začalo mi docházet, že i v podnikání potřebuji prostě jiný přístup. Jsem žena. Jsem cyklická a pokud chci být zdravá a žít dlouho, pak se k sobě potřebuji chovat jinak, než se k sobě chovají muži. Biohacking je obor, který vznikl v Silicon Valley a založili ho muži. Není se tedy čemu divit, že obecný biohacking je právě designovaný na mužskou biologii a fyziologii. I když se mužská a ženská fyziologie v mnohem překrývá, tak má několik desítek procent odchýlení. Ženy mají několik životních cyklů, které ovlivňují během jejího života hormony, mozek, mentální a fyzické zdraví. Když je žena v reproduktivním věku, tak ideálně prochází každý měsíc 4 fázemi. Každý týden má taky jinak silný imunitní systém, mozek se jí za ten měsíc vlastně změní až o 25% a celkově asi všichni víme, že žena se prostě neustále mění. Pak přichází těhotenství, kojení, mateřství, období menopauzy až nakonec řešíme témata jako stárnutí s grácií. To je opravdu hodně témat a hodně faktorů. Proč by se například žena měla otužovat jinak než muž? Jak žena může pracovat se stresem, co může jíst podle cykličnosti a tak dále. Pokud pochopíme základní principy ženského biohackingu, pak jdeme po cestě, kdy jsme plodné, máme zdravý ženský cyklus, nechodíme do předčasné menopauzy a celkově se cítíme s přibývajícím věkem svěžejší a vitálnější. Nicméně je to cesta a je naprosto normální, že nás po této cestě potkají různé výzvy, jako například vynechaná menstruace, neplodnost či různé mentální neduhy. Myslím si, že je důležité, aby ženy v těchto tématech měly větší podporu, bylo dostupné kvalitní vzdělání a existoval projekt, který se ženským zdravím zabývá komplexně, odborně a moderně. Sama jsem si prošla mnohými zdravotními komplikacemi, jak těmi fyzickými, tak i těmi mentálními, a hledala jsem dlouho, a to i po světě, nějaký projekt, který se zabývá komplexně ženským biohackingem. Dokáže propojovat vědecký výzkum a moudrost našich předků. I když existuje mnoho zajímavých projektů, které se zabývají ženským zdravím, tak jsem žádný takový projekt, který by se zabýval komplexně ženským biohackingem a zpomaleným stárnutím, nenašla. Z tohoto důvodu jsem se rozhodla, že z Code of Life odejdu a založím si projekt čistě zaměřený na tuto problematiku. Na tomto kanálu najdete spoustu skvělých videí ohledně obecného biohackingu. Pokud vás však zajímá ta ženská část, pak mrkněte na náš nový YouTube kanál Sisters. Link najdete pod videem. Pokud vás nelákají videa, pak mrkněte na náš magazín Retreat či produkty, které pro vás s láskou vybíráme či dokonce vyrábíme. A to sice na sisters.bio. Potkáme se na druhé straně.